Tak, dobré dopoledne. Dneska jsem dostal za úkol já, abych si přichystal kázání. A já bych chtěl... Tak, nasadím si brýle, protože dneska budu hodně číst. A tak vás poprosím o trpělivost, protože toho, co budu číst, bude hodně a budu se to snažit přečíst co nejrychleji. Proto to, o čem chci dneska mluvit, budu mluvit... Chci vám říct příběh, který asi většina z vás zná, ale chci ho převyprávět celý, popřípadě z části přečíst z Božího slova. A je to kniha Ester, je to příběh o Ester. A název jsem tomu dal kniha Ester a pomlčka člověk míní, ale pán Bůh mění. Je dobře, že dneska tady byla ta ranní snídaně. Ti, co posnídali, mají výhodu. A trošku spoléhám na to, že tento příběh je takový čtivý a pro mě aspoň zajímavý, protože je to příběh, který má děj. Je tam hrdina, je tam padouch a je tam dobrý konec. A jsem přesvědčený, protože je v Božím slově, že je to příběh pravdivý. V první kapitole této knihy se dozvídáme, že nejmocnější král tehdejšího světa, Xerxes I., uspořádal velkou, dlouhou a určitě velmi nákladnou hostinu. Ještě odbočím. Doporučuji, abyste si ten příběh potom přečetli, pokud vás to zaujme. Hostina trvala 180 dní. Chtěl se pochlubit svým bohatstvím a svou velikostí před nejmocnějšími lidmi své říše. Úplně na závěr velkolepé akce uspořádal 7denní zahradní slavnost pro všechny lidi na svém hradě, od největšího až po nejmenší. 7. dne, když byl král v dobrém rozmaru z vína, tak se chtěl pochlubit tím nejkrásnějším, co měl, královnou Vašty. Chtěl ukázat národům a knížatům její krásu. Zlatý hřeb se ale nekoná. Královna, která v ten samý čas taky uspořádala hostinu pro ženy královského domu, nechce přijít. Odmítá poslušnost. Král je zneuctěn a večírek končí fiaskem. Královna je zapuzená a ztrácí královskou hodnost. Její místo se uvolňuje. Teď přečtu z 2. kapitoly 1. verš. Když bylo po všem a hněv krále Xerxe opadl, vzpomněl si na Vašty a na to, co provedla a jak se proti ní zakročilo. Na radu svých služebníků nechal král shromáždit na svůj hrad v Šušanu nejkrásnější dívky, pany z celé své říše, aby z nich vybral novou královnu. Na starostě měl královský eunuch Hegaj, strážce žen. Tak se na hrad do domu žen dostala i židovská dívka Ester. Byla velmi krásná, překrásná dívka. Protože už neměla otce ani matku, staral se o ní její starší bratranec Mordechaj, který ji přijal za dceru. Ten byl spolu s dalšími vyhnanci vystěhován z Jeruzaléma s judským králem Jekoniášem, kterého odvlekli do zajetí babylonský král Nabuchodonozor. Mordechaj pracoval na hradě v Šušanu. Ester neprozradila nic o své národnosti a původu, protože jí Mordechaj přikázal, aby o tom mlčela. Ester se zalíbila Hegajovi a získala jeho přízeň. Dali dobrou radu. Když měla jít dívka ke králi, mohla si z harému vzít s sebou do královských komnat cokoliv chtěla a bylo jí vyhověno. Když na ní přišla řada a ona předstoupila před krále, nežádala nic, než to, co Hegaj řekl. Král si Ester zamiloval nade všechny ženy. Ze všech panen získala jeho přízeň a lásku právě ona. Nasadili královskou korunu a učinili královnou místo Vašty. Tak se židovská dívka Ester stala perskou královnou. Ale ani potom neprozradila svůj původ a národnost, jak jí Mordechaj přikázal. Poslouchala ho na slovo, tak jako kdysi, dokud byl jejím pěstounem. Potom se staly další důležité události. Mordechaj odhalí vzpouru a zachrání život perskému králi. Na králův pokyn to bylo zapsáno do říšské kroniky. Teď budu číst 3. kapitolu. Po nějaké době král Xerxes poctil Hamana, syna Hemedaty Agagovce,
povýšil jeho křeslo a vyzvedl nade všechny ostatní velmože. Všichni dvořané v královském paláci před Hamanem klekali, klanili se, neboť tak znělo královské nařízení. Jen Mordechaj neklekal a neklanil se. Dvořané z královského paláce Mordechajovi říkali, proč porušuješ královské nařízení? Říkali mu to den co den, ale když neposlouchal, pověděli to Hamanovi. Chtěli vidět, zda to Mordechajovi projde, řekl jim totiž, že je žid. Samotný Haman si pak všiml, že Mordechaj před ním nekleká ani se neklaní. Hamana to tak rozlítilo, že mu připadalo málo stáhnout ruku jen na Mordechaje, když se dozvěděl Mordechajovu národnost, usmyslel si, že vyhladí všechny židy v celé Xerxově říši. Všechen ten mordechajský národ. Prvního měsíce zvaného Nisan, 12. roku krále Xerxe, nechal Hamat házet půr, totiž los, aby vybral vhodný den a měsíc. Los připadl na 12. měsíc zvaný Adar. Haman pak řekl králi Xerxovi, je tu jeden národ mezi národy všech provincií tvé říše. Roztroušený, ale oddělený. Jejich zákony jsou ode všech národů odlišné a královské zákony nedodržují. Není v královském zájmu nadále je trpět. Kdyby král ráčil, může se napsat, ať jsou vyhlazení. Osobně zaplatím správcům 10 000 talentů stříbra, aby je uložili do královských pokladnic. Na to si král sněl z ruky pečetní prsten a dal je tomu židobíci Hamanovi. Stříbro je tvé, řekl král Hamanovi. Stejně tak ten lid. Udělej s ním, co chceš. 13. dne prvního měsíce byli svoláni královští písaři. Přesně podle Hamanových pokydů se napsalo královským satrapům, místodržícím v každé jednotlivé provincii a představitelům jednoho každého národa. Do každé provincie se napsalo jejich písmem, jednomu každému národu jejich jazykem. Psalo se jménem krále Xerxe a pečetilo se královským prstenem. Do všech provincií říše byly vysláni poslové z listy. Všechny židy, mladé i staré, ženy i nemluvňata, je třeba zničit, pobít a vyhladit. A to v jediný den, 13. dne 12. měsíce zvaného Adar. Co kdo po nich ukořistí, to ať si nechá. Tento edikt budiš zařazen mezi zákony v každé jednotlivé provincii a vyhlášen ve všech národech, aby se mohli na ten den připravit. Poslové na králův rozkaz neprodleně vyrazili a zákon byl vyhlášen i v Suském paláci. Král s Hamanem pak zasedli a popíjeli, ale ve městě Susách zavládl rozruch. Ve třetí kapitole přichází na scénu další důležitá postava tohoto příběhu, zloduch Haman. Tento zlý muž se z nějakého důvodu stal královým oblíbencem. Král z něj učinil po něm samém nejmocnějšího muže říše. Haman zneužívá svého postavení a královy důvěry. Rozhodne se vyřídit si účty s Mordechajem i s celým židovským národem. A její příběhu se dramaticky mění. Budu číst ze 4. kapitoly 1. až 3. verš. Když se Mordechaj dozvěděl o všem, co se stalo, roztrhl svůj oděv, oblékl se pytlovinou, posýpal se popelem a s hlasitým a hořkým nářkem vyšel do města. Dostal se ale jen ke královské bráně. Do paláce totiž nikdo oblečený v pytlovině nesměl. V každé jednotlivé provincii, kamkoliv dorazilo královské nařízení, nastal u židů veliký smutek a půst, pláč a nářek. Mnozí si stlali v popelu a pytlovině. Královna Ester se od svých dívek dozvěděla o podivném jednání Mordechaje, ale neznala důvod. Poslala za ním svého osobního služebníka Hatacha, aby zjistil, co se děje. Mordechaj Hatachovi vše vypověděl a dal mu pro Ester i důkaz opisu o jejich vyhlazení a požádal Ester, aby se za svůj národ u krále přimluvila.
Ester zpočátku váhá, protože přimlouvat se u krále nejde jen tak. Sděluje své obavy přes Hatacha Mordechajovi. Kdokoliv, ať muž či žena, se bez pozvání přiblíží ke králi do vnitřní dvorany, zemře. Ten zákon znají všichni královi dvořané i lid v říšských provinciích. Jen ten, na koho by král ukázal zlatým žezlem, smí žít. A já jsem ke králi nebyla pozvána už 30 dní. Mordechaj však naléhá a Ester úkol přijímá. Má však podmínku. Jdi a shromáždí všechny židy v Susách. Ať se za mne postí 3 dny, ať nejedí ani nepijí, ve dne ani v noci. I já a mé dívky se takto budeme postit. Potom půjdu ke králi, ačkoliv je to proti zákonu. A zahynuli, zahynu. Mordechaj tedy šel a udělal přesně, co mu Ester vzkázala. 3. dne si Ester oblékla královské roucho a vstoupila do vnitřní dvorany královského paláce přímo před komnatu krále. V královské síni naproti vchodu seděl na svém trůnu král. Když spatřil královnu Ester, jak stojí v dvoraně, získala si jeho srdce. Ukázal na ní svým zlatým žezlem, Ester přistoupila, dotkla se jeho konce. Co pak chceš, královno Ester? Žádej 5 říše a bude ti vyhověno, řekl jí král. Ester své přání neřekla hned, ale pozvala ho i Hamana na hostinu, kterou přichystala. Na hostině se jí král zeptal, jaké je její přání. Ona krále i Hamana požádala, aby i zítra přišli na hostinu, kterou pro ně uspořádala, a tam své přání králi řekne. Haman odchází z hostiny domů. Doma se svým přátelům a ženě chlubí svým výsostným postavením a bohatstvím. Chlubí se, že dokonce i královna pozvala na hostinu s králem pouze jeho. Ale tak jim sděluje, že veškerou radost mu kazí ten Mordechaj, který si dál klidně sedí v bráně a před ním nekleká. Jeho žena a přátelé mu poradí, ať udělá asi 23 metrů dlouhý kůl, ráno řekne králi, aby na něj Mordechaje pověsil. Hamanovi se rada líbí a nechá postavit kůl. A tady to vypadá, že s Mordechajem je konec. Ale té noci však král nemohl spát. Rozkázal tedy, ať mu přinesou kroniku říšských záznamů. Když z ní králi přečítali, narazili na zápis o tom, jak jistý Mordechaj odhalí vzpouru a zachrání králi život. Král ale zjišťuje, že za to Mordechaj nebyl vůbec nějak odměněn a rozhodne se to napravit. A právě v tu chvíli k němu přichází Haman, aby promluvil s králem, že je záhodno Mordechaje pověsit na kůl, který pro něj připravil. Když Haman vešel, král se ho zeptal, co se má udělat, když král chce někoho vyznamenat. Haman si pomyslel, koho jiného by král mohl chtít vyznamenat než mě. A tak královi poradil. Ať přinesou královské roucho, které nosívá král, a přivedou koně, na kterém jezdí král s královskou korunou na hlavě. To roucho i koně ať svěří nějakému z královských nejvznešenějších velmožů. Ať je to roucho oblečené tomu, koho král chce vyznamenat. Ať je na tom koni proveden po nádvoří a ať se před ním volá. Tak to se děje tomu, koho chce král vyznamenat. Rychle vezmi, řekl král, to roucho i koně. A to, co jsi řekl, uděláš pro žida Mordechaje z královského kancléřství. A dej pozor, ať nic z toho, co jsi řekl, nevynecháš. Když Haman vše vykonal, spěchal domů sklíčený s hlavou zahalenou. Doma vše, co ho postihlo, řekl své ženě a svým přátelům. Sotva domluvil, přišli královi služebníci a odvedli ho na hostinu ke královně. Král i Haman, teď budu číst 7. kapitolu Ester. Král i Haman přišli na hostinu ke královně Ester. Král se nad pohárem vína stejně jako včera Ester otázal. Tak jaké máš přání, královnu Ester? Bude ti splněno, žádej 5 říše a stane se. Ráčiš-li mi králi prokázat laskavost, odpověděla Ester. Daruj mi, prosím, život. To je mé přání. Ušetři i můj lid. To je má žádost.
Já i můj lid jsme byli vydáni zkáze k pobytí a vyhlazení. Kdybychom byli jen prodáni do otroctví, mlčela bych, neboť ten padouch nestojí za to, aby byl král obtěžován. Kdo to je? Přerušil král Xerxes. Kdo je ten, kdo by se odvážil provést něco takového? Ptal se královny Ester. Ten zavilý padouch, řekla Ester, je tenhle zlosyn Haman. Haman zůstal před králem a královnou jako omráčený. Král v návalu hněvu vstal od vína, vyšel ven do zámecké zahrady. Haman zůstal, aby královnu Ester prosil o život. Bylo mu jasné, že u krále už nemá naději. V tom se král vrací ze zámecké zahrady do vinného pavilonku a vidí Hamana zhrouceného na Esteřině lehátku. Tak on ještě u mě doma bude se vrhat na královnu, zvolal král. Jakmile to král vyřkl, eunochové zakryli Hamanovi tvář. Charbona, jeden z nich před králem poznamenal. A co s tím kůlem, který Haman postavil pro toho Mordechaje, jehož slovo zachránilo krále? Stojí u Hamanova domu, vysoký na 50 loktů. Povězte ho na něj, rozkázal král. A tak Hamana pověsili na kůl, který postavil pro Mordechaje. Teprve tehdy králův hněv opadl. Takže se dočítáme. Haman, nepřítel židů, byl odstraněn. A na jeho místo nastoupil Mordechaj. Ale Hamanův ďábelský plán na vyhlazení žinu zrušen nebyl. V Perzii byl zákon. Edikt psaný královým jménem a zapečetěný královým prstenem odvolat nelze. Mordechaj rozeslal nové listy napsané královým jménem a zapečetěné královským prstenem o tom, že se Židé mohou bránit proti svým nepřátelům. A jak to všechno dopadlo, si přečteme z 9. kapitoly Ester. 13. dne 12. měsíce zvaného Adar se mělo naplnit královské nařízení. Nepřátelé čekali, že toho dne Židy přemohou, ale vše se obrátilo. Židé přemohli své protivníky. Ve všech provinciích krále Xerxe se Židé ve svých městech shromáždili, aby bránili své životy proti těm, kdo jim chystali pohromu. Nikdo před nimi neobstál. Strach z nich padl na všechny. Také všichni představitelé provincií, satrapové, místodržící a královští správci podporovali Židy, neboť na ně padl strach z Mordechaje. Mordechaj měl totiž v královském paláci významné postavení. Jeho pověst se šířila po všech provinciích a Mordechajův vliv rostl stále víc. Židé udeřili na své nepřátele mečem, při té řeži zhoubě naložili se svými protivníky, jak se jim zlíbilo. Tak a to je konec našeho příběhu. Proč jsem si vybral tento příběh? Myslím si, jsem přesvědčen o tom, že příběh ze Starého zákona nám mnoho ukázat mnohé i dnes. Boje, které se tam odehrály, v té fyzické podobě nám mohou pomoci i v našem duchovním boji. A teď bych chtěl říct, o čem nám vlastně vypovídá tento příběh. Děj tohoto příběhu se odehrává v hlavním městě Perské říše Šušanu, asi v letech 483 až 473 před naším letopočtem. Týká se židovského národa, který byl vystěhován do zajetí ze své země babylonským králem Nabuchodonozorem. Byl to trest od Pána Boha pro jejich hříchy a měl trvat 70 let. První vlna vystěhování se udála v letech 605 před naším letopočtem. V roce 538 před naším letopočtem perský král Kýros, který porazil Babyloniany, dovolil Židům vrátit se do své země a znovu postavit Bohu chrám. V této první vlně se vrátilo do své země asi 50 tisíc Židů. Já přečtu z knihy Ezdráš, která o tom vypovídá, přečtu 5. verš z 1. kapitoly. Na to povstali předáci rodu judských a benjaminských, kněží levité, každý jehož ducha Bůh vzbudil, aby šli stavět Hospodinův dům v Jeruzalémě. A to je těch 50 tisíc. Ti, kterých se Pán Bůh dotkl, vzbudili jejich ducha a šli stavět jeho dům.
Vystěhovaných jich bylo údajně ale více jak 1 milion. A proto je otázka, co ti ostatní? Proč se nevrátili do své země a nebudovali Pánu Bohu chrám? Proč se nevrátili, aby obnovili svoji zemi? Je to celkem pochopitelné. Židé tu ve vyhnanství žili už více jak 100 let. A byla to 4., 5., možná 6. generace. Generace lidé, kteří se tu narodili a svoji původní vlast nikdy nepoznali. Měli tu své pole, své domy, zavedené živnosti. Žili v míru pod ochranou Velké říše. Byl to v jejich srdcích jejich domov. Ale myslím si, že to neměl být jejich domov. Ten měl být někde jinde. Tam, kde je srdce Boží. V jejich původní země. V Jeruzalémě. V chrámu. Tam, kde bylo centrum uctívání Pána Boha. Situace se ale den ze dne mění. K moci se dostávají jejich nepřítel a jejich domov už není bezpečný. Vypadá to, že přijdou úplně o vše a všichni tam zahynou. Téměř beznadějná situace. Židé se pokoří, postí a volají ke svému Bohu. Přichází záchrana a Bůh obrací zlo v dobro a ve veliké požehnání. Tento příběh nám v první řadě vypráví o boji dobra a zla. Já mám rád ten příběh, protože je zde dobro vítězí. Přestože v tomto příběhu, když si tu knížku budete číst, tam není jediná zmínka, tam není použito Boží jméno. Ale je jasné z celého příběhu, že Pán Bůh je v pozadí. A vše má ve své ruce. Je to příběh o Boží prozřetelnosti, o Boží moci. A já jsem si vybral ten příběh pro povzbuzení pro nás. Je tu nepřítel Božího lidu a jeho ďábelský plán na jeho zničení. Plán, který připravoval hodně dlouho. A to, že si k jeho uskutečnění vybral právě Agagovce Hamana, není náhodou. Plán, o kterém možná nikdo z lidí nevěděl. Je tady několikrát zmíněno, že ten Haman byl Agagovec. Tento souboj, který tady je, už započal o mnoho století dřív. Protože Mordochaj byl přímý potomek Saula, bývalého krále židovského. Ten dostal za úkol od Pana Boha zničit národ Amaleku. Dostal úkol zničit ho úplně se vším. A když si ten příběh o Sauli budete přečítat, zjistíte, že jednal svévolně a nedotáhl úplně do konce tento úkol. A ten amalecký král se jmenoval Agag. A tento Haman je přímý jeho potomek. Čili kdyby král Saul dotáhl něco do konce, tento muž by nežil. A tento muž zůstal naživu. A já věřím, že v pozadí je nepřítel, který se postaral, aby nakonec tento přeživčí se dostal do tohoto mocného postavení a byl tu plán na zničení Židů. Byl tu první holokaust. A my z historie víme, z nedávné historie, že holokaust je reálný. To, co tady čteme, to, co chtěl Haman způsobit, my víme, že to se stalo nakonec. O mnoho století později, o 2500 roku později. Ale naštěstí, protože Bůh je nade vším. Ani tady se to nestalo úplně. Ale to, co chci říct, že zatím stojí nepřítel. Nepřítel Božího lidu, který chce zničit. Ale Bůh věděl o tom plánu a dopředu připravil záchranu. Postaral se o Mordochaje. Postaral se, aby nezahynul. A postaral se o svůj lid. A k uskutečnění svého plánu si Bůh použil lidi,
odvážného a věrného Mordochaje a poslušnou Ester. Jak se nás týká tento příběh? Víte, v prvním listu Petrově je napsané: milovaní, v tomto světě jste cizinci bez domovského práva. Ano, toto tady, tato země, není naším pravým domovem. Ale tak pro Židy to bylo těžké, je to i pro nás těžké to tak mít v srdci. My tady na této zemi máme své rodiče, děti, máme tu své zaměstnání, živnosti, domy, které jsme budovali, máme tu přátelé. A myslím si, že můžu říct, že tady máme docela hezký, příjemný a doposavat bezpečný život. Ale je psané, není to váš pravý domov. Nezapomínejme, že boj dobra a zla neustále pokračuje a my jsme jeho součástí. A neustane až do příchodu Pána Ježíše Krista. Nezapomínejme na to, že jsme v boji. Naše situace se může kdykoliv změnit. Nevíme, kdo, kdy a kde usedne na trůn a co se bude dít. Za několik posledních let vidíme, že situace, které se ve světě, a myslím si, že především v Evropě dějí, mají vliv na bezpečnostní situaci a začínají ovlivňovat naše životy. To, co se událo za posledních 10 let, můžeme se podívat, nějaká uprchlická krize a nárůst islámského terorismu. Měli jsme tady, nebo stále máme, koronavirovou epidemii, která změnila mnohé věci a omezuje naši svobodu. A v neposlední řadě to, co zažíváme dnes, a to je válka na Ukrajině. Jsem přesvědčen, že všechny tyto události, které ovlivňují život na naší zemi, mají duchovní pozadí. Je to neviditelný svět, který ovšem ovládá náš viditelný svět. Já teď zabrousím do 10. kapitoly proroka Daniele. V té 10. kapitole proroka Daniele se píše o tom, když Daniel se rozhodl pokořit před Bohem, postit a modlit se za svůj národ a postil se 21 dní, 3 týdny. Něco se stalo a to nám něco vypovídá. 12. verš 10. kapitoly. Promluvil ke mně, měl zázračné vidění, uviděl anděla. Promluvil ke mně: neboj se, Danieli, neboť od prvního dne, když přiložil své srdce, toto se mi hodně líbí, když přiložil své srdce, aby pochopil a aby se spokořoval před svým Bohem, jsou tvá slova vyslyšena, ale kvůli tvým slovům a kvůli tvým slovům jsem přišel, také já. Ale velitel perského království se stavil proti mně 21 dní. A hle, Michalel, jeden z předních velitelů, mi přišel na pomoc, když jsem tam zůstal u perských králů. A potom je tu napsané ve 20. verši. Pravil: zdali víš, proč jsem za tebou přišel? Já se totiž zase vracím, abych bojoval s velitelem Perzie, a zatímco já odcházím, hle, přichází velitel řeků. To, proč jsem tady zabrousil, je o tom, že nám vypovídá ta kapitola o něčem, o nějakém duchovním boji. Daniel se rozhodl pokořit a začal se modlit za židovský národ. A přišel mu vzkaz od Pána Boha. A anděl, který mu říká, něco říká o duchovním boji, že už od prvního dne byl vyslán. Ale trvalo 21 dní, probíhal tu nějaký boj v nebesích. S nějakým jiným andělem, perského národa. A pak mu oznamuje, že odchází, ale bude přicházet anděl národa řeckého. A my z historie víme, že byla perská říše a ta byla potom porazena řeckým králem. Nastala řecká říše. Proč o tom mluvím? Jsem přesvědčen, jak jsem říkal, že věci mají duchovní pozadí.
A nejdřív se věci dějou v nebi a potom se dějí tady na zemi. My tyto neviditelné bitvy nevidíme. Nevíme, co se tam přesně odehrává a co to přinese. Neznáme ty ďábelské plány. Ale ať se děje cokoliv, věřme, že Bůh zná naše zná všechny plány nepřítele a má vždy připravené východisko. Má svůj vlastní plán, který přináší záchranu a požehnání. A toto je takové největší poselství, které bych chtěl říct na povzbuzení v tyto dny. My neznáme ty plány. Ano, můžete se dočíst na internetu, je tam spoustu kazatelů, kteří mají nějaké ty možná duchovní vledy. Já osobně si myslím, že těch, co by do toho skutečně viděli, není mnoho. Proto je až tak moc nečtu. Ale vím a chci vás v tomto povzbudit, že Bůh ví. Bůh jedná. Další věc, o které chci mluvit, nebo s tím souvisí. Všimněte si, že než přišel fyzický boj, byl tu boj duchovní. Mordokaj se postil, Židé se postili, Ester si dala podmínku půstu a sama se postila, než začala konat. A jsem přesvědčen, že půst byl spojen s intenzivní modlitbou. Já si myslím, že toto je nějaký určitý princip. Než do toho boje vytáhli, než byla Ester ochotná to dělat, přišel nejdřív duchovní boj. Tento intenzivní duchovní boj přinesl změnu v duchovní oblasti nad Perskou říší. Padl ďábelský Haman a začal vládnout zbožný Mordokaj. A myslím si, že měl vliv na další události židovského národa. Asi za 16 let přišla druhá vlna navrátilcům pod vedení Ezdráše a za dalších 13 let třetí vlna, kterou vedl královský číšník Nehemiáš, který se stal místodržitel v judské zemi a dokončil obnovu Jeruzaléma a judské zemi. Možná, že ten Nehemiáš by být královským číšníkem, to bylo velmi významné postavení. Možná, kdyby nebyl Mordochaje, nebyl by ani Nehemiáš. Věřím v to přímou souvislost těchto věcí. Mou touhou je, abychom se jako církev naučili bojovat, abychom poznali sílu, půstu a modlitby. Dovolme Pánu Bohu, aby se mohl dotknout našich srdcí, aby tím hlavním, za co se modlíme a u čeho je naše srdce, nebyly převážně naše pozemské domovy a náš pohodlný život, ale aby přišel duchovní průlom nad naší zemí a lidé byli svobodní uvěřit v Pána Ježíše Krista. Aby začalo růst Boží království, které je naším pravým domovem. Věřím, že to je Boží vůle a náš Bůh má plán, jak to uskutečnit. A k uskutečnění tohoto plánu potřebuje i dnes věrné, odvážné a poslušné lidi. Měl jsem delší dobu na srdci říct tento příběh, už asi 2 roky, ale nějak jsem se k němu nemohl odhodlat, ale prožil jsem, že už je čas o něm mluvit. Víte, nemůžu nezmínit nějakou podobnost s tím, co se děje dneska. Podívejte se třeba na ten Hamanův ďábelský charakter. O co tomu muži především šlo? O něho samotného. Chtěl být uctíván. Všimněte si, že jakmile se dostal k moci, jo? Museli se mu lidé klánět a uctívat. Když si myslel, že král chce poctit jeho, vymyslel tu poctu. Královský plášť, královská koruna, královský důň a klanění se. Myslím si, že ten perský král se si neuvědomoval, koho si vedle sebe postavil. Jo? Že je to had, který jede i po něm samotném, který chce vládnout, který chce být uctíván. Další známka jeho charakteru byla bezcitnost. Úplná bezcitnost. Bylo jedno, kojenci, nemluvňata, celý národ. Tam se mluvilo o více jak milionu lidí. Prostě jenom tak, vyhubme je. Král z nich nemá žádný užitek. Vyhubme je. A král mu na to dal pečeť. Jo? Podívejme se i na to, co se děje dnes.
ti lidé v dějinách světa jsou pořád, kteří to žijí pomoci, pouctívání, jsou bezcitní. Aby naplnili tyto své žádosti, jsou ochotní pozabíjet, vyhubit, zničit. Dneska tady máme jednoho takového muže na východ od nás. A je zcela jasné dneska, o co mu jde. Není to ruský národ. Není to bezpečnost toho národa. On chce být veliký cár, věřím tomu. On chce být zapsaný v historii. On už má bohatství a všechno veliké. A je mu jedno, co se děje na Ukrajině, jak to mi radí. Dokonce je mu jedno, co se děje s jeho vlastními lidmi. Kolik jich tam umře pro jeho cíl. Ale to pozbuzení pro nás je, že tito lidé nemají ve skutečnosti tu největší moc. Oni nerozhodují o dějinách této země. Ale je to Bůh, který je v pozadí a ví o těch plánech. Má připravené řešení. Ale taky jsem přesvědčen stále o tom, že on potřebuje nás. On to řeší i skrze nás. On chce naše modlitby. Chce, aby jsme se učili bojovat. A to zlo, které dneska vidíme v podobě pana Putina, je jasné. To je jedna výhoda toho zlo. Ono je jasné a zřetelné, až se divím, že někomu ne. Jo? Až se tomu fakt divím, jo? Je to jasné. Jo? Ale my nevíme, jak to tam dopadne. Jo? My nevíme v nebesích, za tím Putinem taky někdo stojí, jsou přesvědčí. My nevíme, co se tam vystřídá a kdo bude vládnout a co to přinese. Ale víme jednu věc. A o tom je ten příběh. Náš dobrý nebeský otec, o kterém mluvila Ilonka, který nás miluje a který nechce zlo, ale dobro. On drží ty věci. On drží ty věci. On vyslýchá modlitby. A já věřím to, že modlitba ze srdce, naléhavá modlitba, spojená s půstem, má velikou moc. Ale taky vím, že není jednoduché boží lid k této modlitbě dostat. A mluvím sám za sebe. A jako většinou mluvím sám za sebe s tím, že si myslím, že jsme si podobní. Že to máme nějak podobně. Že pokud se nás věci nějak osobně netýkají, je těžko do toho dát srdce. A v první řadě si myslím, že máme prosit o tu milost, aby Pán Bůh se dotkl našich srdcí. Víte, o těch 50 tisících tam je napsané, těch jejich zbudil ducha. Jo? Můžeme to říkat více, ne. Věřím tomu, je to to samé, jak dotkne se jejich srdcí Pán Bůh. A já si říkám, nechtěl se dotknout i více než 50 tisíc? A nebo je to tak, že se dotkne toho srdce, které je připravené, které je otevřené, které chce, aby se ho Pán Bůh dotkl. A já bych chtěl, aby mé srdce takové bylo. A to asi, to bude asi vše. A to hlavní, opravdu to hlavní je to ta důvěra v Pána Boha. On to má ve své ruce. A možná i takové povzbuzení do dalších modliteb, protože zase myslím, že jsme si podobní. Začala válka a aspoň mi to tak bylo. Intenzivně jsem se modlil. Několikrát denně za Ukrajinu. A jak ta válka probíhá, já se stále modlím za Ukrajinu. Ale vidím, že ta intenzita trošku upadá. Člověk se na to zvykne, jo, a tak dále, jo. Ale ten boj tam pořád běží. Ten boj se nás dotýká. A skončí tento a bude další. Nedělám si iluze. Dokud nepřijde Pán Ježíš, tak já nevím, kdo se tam na vrchu vystřídá, ale ještě to nebude Michael. Ten přijde s Pánem Ježíšem. Budou vládnout, jo. On tam je, on vstupuje do těch situací a chrání boží lid. To je z těch příběhů jasné. Ale nevíme, co se tam odehrává. Ale věřme. A modleme se. To je asi... Je to prostě příběh. Je ten příběh se dotýká tím, že zaprvé je to pěkný příběh. Je tam krásná žena. Je tam hrdina. Je tam padouch. Hrdina zvítězí. Padouch je poražen. Ale hlavně je tam vidět ta boží prozřetelnost, to načasování, to, že Pán Bůh ví o těch věcech dopředu,
a připravuje k tomu lidi a oni něco dělají, aniž by věděli, čeho jsou součástí a nakonec je z toho krásný celek a vítězství. A to bych chtěl, abyste si nějak odnesli z tohoto kázání a byli pozbuzeni k modlitbám a k důvěře, ať se stane cokoliv. Že bude s námi a má to ve své ruce.